Čau, já vás zdravím dalšího videa. Tady v tomto videu se tak trochu podíváme na decibely. Řekneme si, co znamená to dBm. Já už jsem tady to video se snažil jednou natočit, avšak asi jsem to udělal až moc složitý, protože mi tam lidi psali, že tomu nerozumít, tomu, co tam říkám. Takže se tentokrát pokusím to v tom videu ořezat úplně na minimum. A úplný základy tady těch decibelů, abyste věděli, co znamená tady těch minus 41 decibelů. Tady jsou ještě nějaký ty RL 0 dBm. Abyste viděli, co to znamená, protože mně přišlo, že v těch videích, kde jsme třeba dělali něco s vysokofrekvenční technikou, tak lidi úplně nerozuměli tomu, co tam říká. Že tam prostě byl nějaký signál, který je třeba o 20 decibel menší než něco. Takže já se pokusím to tak nějak vysvětlit. Opravdu se pokusím. Pokusím se to udělat co nejjednodušeji. Takže snad se to bude aspoň trošku líbit. Tak vy jste se asi ve spoustě jako literatury nebo případně i při různých měřeních nejspíš setkali s různýma dBm, dB mikrovoltama, dB wattama. To jsou takzvané decibely na miliwatt, decibely na mikrovolt, nebo decibely na watt, plus existuje ještě spousta různých dalších, ale to teďka a tady nebudeme úplně rozebírat. Takže 0 dBm znamená 1 miliwatt a je to v decibelech. Teďka, jak se to počítá, ty dBm? Řekněme, že máme nějaký výkon v miliwattech a chceme ho převést na ty dBm. Na to jsou tady dva vzorce, že výkon v dBm se rovná 10x logaritmus, je to dekadický logaritmus, výkon v miliwattech, jaký chceme převést, a ten podělíme 1 miliwattem. Naopak, když to chceme převést z těch dBm na miliwatty, tak si to si ty dBm hodíme semka, vydělíme to 10 a dáme 10 na tady tu závorku a vyjde nám ten původní výkon v miliwattech. Tady máme dva příklady. 10 miliwattů je kolik dBm. Tak, výkon v dBm se rovná 10x logaritmus, dekadický, a tady hodíme těch 10 miliwattů děleno 1 miliwattem a vyjde nám, že je to 10 dBm. Takže jsme si to tím pádem krásně převedli z 10 miliwattů na 10 dBm. Teďka naopak, máme 40 dBm, je kolik miliwattů. Zase vezmeme si těch 40 dBm, hodíme je semka, dáme 10 na 40 lomeno 10 a vyjde nám, že je to 10 000 miliwattů, což znamená, že je to 10 W. Tak, teďka přijde důležitá část. Poměry výkonu v decibelech. Takže když k těm decibelům přičtu 0 dB, tak mám pořád to stejný, ale když k ním přičtu třeba 3 decibely, tak se mi ten výkon zvedne dvakrát. Což znamená, že když mám třeba 0 dBm a přičtu k ním 3 decibely, tak mám 3 dBm, což odpovídá 2 miliwattům, je to krát 2. Stejně tak, tady vlastně vidíte, že 6 decibelů je 4x výkonově, 10 decibelů 10x, 20 100x, 40 10 000x, 30 by bylo 1000x. A pokud máme ty decibely s mínusem, tak minus 3 decibely jsou 1/2, minus 6 je 1/4, minus 10 by byla 10, minus 20 setina, minus 40 by byla třeba 10 000. Tak. Teďka, jak se to používá? Řekněme, že máme nějaký generátor nebo zdroj nějakého signálu, který má výkon 26 dBm.
máme za ním atenuátor, což je útlumový článek, takže on nám část toho výkonu sežere. A potom tady máme anténu. A my chceme vidět, kolik výkonu se nám dostane na tu anténu. Takže vezmeme těch 26 dpm. Když to utlumíme o 20 decibelů, tak se nám od těch 26 odečte 20 a zbyde nám 6. Takže do antény se nám tady dostane 6 dpm. Zase, pokud tady máme například zesilováč, tak ten, pokud máme ten generátor z 26 dbm a zesílíme to o 13 decibelů, tak pokud je to zesilováč, tak to přičítáme, tady jsme to odečítali, takže přičítáme k 26 13 a máme 39 dbm. Takže ten výkon, co nám jde do antény, je 39 dbm. Zase si to můžete krásně přepočítat pomocí těch vzorečků, který jsme si předtím ukazovali. A teďka další praktická ukázka, jak se dá třeba použít. Máme nějaký, tak tady, ať to vidíme celý, generátor, za ním je koaxiální kabel a anténa. Ten generátor, to může být třeba vysílač nebo nějaký transceiver, rádio, jo, vysílá 26 dbm a máme tady 20 metrů koaxu. Víme, že alfa, neboli útlum toho koaxu na tom našem kmitočtu je 10 decibelů na 100 metrů. My máme jenom 20 metrů, takže z těch 10 decibelů na těch 20 metrech to budou už jenom 2, protože je to pětkrát kratší než těch 100 metrů. Takže tady ten koaxiální kabel bude mít tedy útlum pouze 2 decibely. A potom to počítáme podobně jako s tím atenuátorem, takže vezmeme výkon toho našeho zdroje, což je těch 26 dbm, odečteme 2 decibely a tady do antény nám teče 24 dbm. Ještě existuje taková možnost, jak ten převod zjednodušit. Pokud tady máme těch 26 dbm, tak my to můžeme rozložit na 0 dbm plus 20 decibelů plus 6 decibelů. A to si takhle ještě můžeme přepsat. Když víme, že 20 decibelů je 100x, 6 decibelů je 4x a ten těch 0 dbm je 1 mW, tak si to můžeme takhle přepsat krásně pod sebe a potom můžeme vzít 1 mW krát 100 krát 4 a víme, že těch 26 dbm znamená 400 mW. Jednoduchý převod. V podstatě si ušetříme nějaký složitý počítání s logaritmama. Potom ještě, když máme takový generátor 10 dbm, utlumíme to o 50 decibelů, tak můžeme samozřejmě získat i záporné dbm, takže minus 40 dbm. A to, když to převedeme potom zpátky, tak to bude nějaký malinkatý výkon, menší jak ten 1 mW. Tak, on ten převod funguje i pospátku, ten zjednodušený. Máme 8 W a chceme vidět, kolik to je dbm. 8 W je, převedeme si to na ty miliwaty, 8000 mW. Což můžeme rozepsat jako 1000 krát 4 krát 2. Takže těch 1000 to je 30 decibelů, 4 krát to je 6 decibelů, 2 jsou 3 decibely. Takže 30 plus 6 plus 3 je 39 dbm a máte snadno převedených 8 W na dbm. Tak, teďka praktické použití. Máme tady nějaký vysílač, který má 8 W, koaxiální káblík 20 metrů, spojka, útlum 3 decibely, další koaxiální káblík, zesilovač, atenuátor a anténu. Chceme vidět, jaký výkon nám teče do té antény, a takže si snadno se převedeme 8 W na těch 39 dbm, což už víte, jak se dělá jednoduše. Teďka 20 metrů toho koaxu může mít třeba ten útlum 2 decibely, pokud těch 100 metrů má útlum 10 decibelů, tak 20 metrů z toho bude mít 2. 3 decibely spojka odečtu 20, dalších 20 metrů toho koaxu, odečtu 2 decibely, zesilovač 10x, přičtu 10 decibelů, zesilovač, takže přičítám, atenuátor 20x je minus 13 decibelů
A potom, když si to celý sečtu, případně odečtu, tak zjistím, že do té anténky se mi dostává 29 dBm, což odpovídá nějakým těm 800 mW. Tak, no a jak by to vypadalo bez decibelů? Jo, tohle to spočítáte nádherně z hlavy, víte, že to je docela jednoduchý. A bez decibelů by to vypadalo takhle. Máte 8 W, teďka si budete muset docela pracně spočítat útlum toho koaxu, takže byste museli vynásobit 0,631 krát 0,5, to byste museli převést decibely té spojky na 0,5, krát 0,631 krát 10 krát 0,05 a potom vám vyjde 800 mW. No problém tady s tím letím je ten, že toto už se z hlavy nedá jen tak spočítat. Takže vidíte, že ty decibely jsou opravdu jednodušší. Tam je potřeba hlavně na začátku se nějak porozumět těm převodům z těch miliwattů na decibely. Ona většinou se všechno už uvádí automaticky v decibelech, případně dBm a podobně. Takže ten výpočet se krásně zjednoduší. Teďka jednoduchá ukázka, že se opravdu ty útlumy dají krásně sčítat. Teďka tady máme z generátoru signál na dBm, to je tady tenhle ten. Vidíte, že tady marker nahoře, tady vidíte, že to je 0 dBm, takže 1 mW. A teďka já tam vložím atenuátor 20 dB. Tak. Tady to je ten malinkatý. Šupneme ho semka. No a vidíte, že ten signál je opravdu hezky potlačený o 20 decibelů, takže je tam minus 20 dBm. To už byste po tady tom videu dokázali velice pravděpodobně převést tady z hlavy, jaký je to výkon. Tak, teďka tam ještě vložím 3 decibely. Tak. Šupneme to semka. No a máme minus 23 dBm. Jednoduchý, krásný, funkční. Opravdu snadno se to sčítá, odčítá. Když tam máte koaxiální kabel, velice snadno si spočítáte, jaký má útlum, na jaké vzdálenosti. Stejně tak, když tam vložíte zesilováč, tak vám to se zvedne nahoru a to jeho zesílení. Je nádherný, jednoduchý, funkční. Takže já jsem se to opravdu snažil úplně zjednodušit, jak to maximálně šlo. Takže doufám, že jste si z toho videa aspoň něco malinko odnesli. Já vám moc děkuji za zhlédnutí videa. Mějte se pěkně a když tak ještě tady tohleto, potom to rozšíříme o nějaký dB mikrovolty a podobně. Já jsem tam to opravdu nechtěl dávat moc. Takže vám teda moc děkuji za zhlédnutí videa. Mějte se pěkně a zatím čau.